Zaskava do dorms, ty vole, to bude úplně No. Rovnou třetí patro, protože tam budou velký zisky. Fakt tam někdo je? Tak a teď nevím, jestli to byl hráč nebo skav. Co? Tady probíhají, vole, úplně nahned. Asi dobrý. Když tady chodí, tak tady asi žádný looty nebudou, no. Ty vole, vpravo je týpek! Ty vole. Stejně, vole, ty si vezmeš pistolku, vole, protože seš chudej. A se střelí tě týpek s M61-čkama. How cool is that? No. To je very cool. Bude v tady z tom levelu už by si měl být za vodou, vole, jak prase. Работаем. Všichni Dremelfice, já vás vítám u 42. části naší gameplay série na Escape from Tarkov, je tady se Wendy. Já kurva! Tak je? Dneska si zahrajeme Only Pistols, chtělo by to po delší době, víš co, ču na tu gunu, jej bracho, to nechceš, fujdej. Boj, vůbec to nevypadá, že jsme chudí, jo, nekoukej na tady na ty prachy, a jdem dál, bo, jdem hrát, pojď mi. Uvidíme, co dneska budeme mít za raidy. Nepřišla mi ani jedna gana, jo, z minulýho dílu, takže klasika, víš co. Tak ukaž se mi. Jaký frajeři. Tak jdem, no. Dostal mě ten komentář pod minulým videem, že Andy je prakticky mrtvej, vole. To je prostě topinka nahned. Tak to změníme nahned. Jo, ty to změníš, jo. Budeš teď tvrdý, teď budeš přežívat ty, jo. Tak samozřejmě. Tak pecka, tak na to se těším. A když je to má být? Příští rok nebo? Ne, já ti to teďka ukážu, brácho, jak se to hraje. Jo, takhle, tak jdem na to, no. Mm-hmm. Dneska budu běhat jenom za tebou, jo, frajery. Mm-hmm. Jo, předveď se, vole, už vidím tu saigu, to je dead nahned. Já nechci umřít. Ty vole! Zprava, týpek s tlumičem. Už mi rozmrdal stomach. Kde jsi ty sráči? Já ho tam nevidím, já nechci umřít. Co mi je? Co já jenko slyším? Ještě žiju. Nějaký, jen tak, mě střelí skrz to. Skrz ten kontejner. Jo. Jsem mrtvej, vole. Starý doby jsou nejlepší doby, ne? Prostě Eidar, vole, jak... Ty debil. Starý doby jsou nejlepší doby, ne? Prostě Eidar, vole, čum, jak jsem si ho vytunil, brácho, úplně, oh, jo, tady nějaký ten Vormič, kršu, vole, jdem na to, jaký základní Eidar, hodíš na to nějaký mrdský skup, vole, a Vormič náboje, a myslíš si, že přijdeš s plnou, vole. Ne, já mám 7,69 PS. Já nic lepšího nemám. I to mě stálo 11 000 na plně 4 zásobníky, jo. Tak kde jste šváby, vole? Už ho vidím. To je skaf, ale. Je po něj. Kdyby náhodou jsem vystřelil, víš co? Opatrnosti není nikdy dost. Já mám rychlý ruce, rychlý nohy, rychlý breky. Jo, máš taky rychlý nohy, že jsi zase za mnou, vole. Dneska no, máš běhat přede mnou. Jo, takhle ty. Chce podívat, co je tady za pořádnej loot. Já chci nějaký ňaminy dneska, uboj. Já už mám helmu. Ty vole, na co beru to mejdlo, vole. Že bychom se blížili k něčemu. Hezka. Je mrtvej, vole, ještě tam jeden! Určitě tam musí být ještě jeden, vole. Shit, I'm reloading. Ty mi neříkej, že tam byl sám takhle, vole.
počkej, já jsem zraněný. Jsem si, víš jak, ukop palec. No. Tak jo. Pojdem nahoru. Jo, on spadnul dolů. Ale já tady nikoho slyším, vole. Mi neříkej. Já jsem slyšel řvát z kava. Já si přebyl, jdu se podívat nahoru. To nikoho nevidím. To už by tam čuměl, vole. No, to byl hráč. Ty vole, proč jen plastickou helmu, vole? Plastovou teda, sorry, batet. Ne, nahoře nikdo není. Pecka. Další hráč, další hráč. Vlevo, šel doleva, šel doleva. Je vevnitř. V tom baráku. To si podáme, hochu. To on, ten neodejde dneska domů. Chceš udělat nějakou akci, nebo si počkat? Já prostě, no že jo, já taky nechci být prostě ten typ hráče, co si počká na toho hráče, já se tam prostě vlítnu. Takže já jdu ze zhora, ty běž ze zdola. No. Vyber si, jakým vchodem chceš jít. Žadím. Tak pojď. Já jdu nahoru. Tak tři, dva, kurva. To je tady venku. Pojď ty sráči. Shit, I'm reloading. Just fucking die already! Je po něm. Ty vole. Ale dal mi zabrat ošánek. Puch. Takže klasika, víš jak Benetý, vole, nějaký ten armorec, víš co, nahned. A jdu s tou brokovnicí od toho týpka, co jsem zabil. A Andy mu nějaká ta malá ta, víš co, protože je zase chudej, vole. Už sere hlínu, víš co, z toho, jak furt padá na zem. Co mi k tomu povíš? Je to pravda, bracho. No, jdem na to. Pojď mi, ukaž se. Uboj. Let's go, let's go. Tady tu brokovnici jsem ještě nikdy nepoužil. V žádným z videí. Ani mimo záznam. Vůbec nevím, vole, jak mi to s ní půjde. Bojím se toho, že to je prostě jenom na tři náboje, ty vole. Že ji zkouším asi poprvé a taky naposled, vole. Ukaž mi to, oh boy, pojď sem. Holo hovno. Tak, tak, máš tam Lager CCI, sráči. To je nějaký moc velký deal, ne, tady co to jako. To jo. Ty levný kulky. No ale ty zásobníky nejsou levný. Smítě, jsem sehnal, ne? Máš kontakty, tady s to. Já ne. Tak ne? Tak STM-ko se 17 raným, co to je jako? Musíš se předvíct s plnou parádou. Ne, že s tím skapeš, vole. Jo, stálo to přes 100 klacků, ty sráč. Známe svoje lidi, vole. Zkus s tím skapat, ty ořechu, vole. Pojď, já jdu za tebou. Ale já nechci. Vidím tu plešatou hlavu, takovej novis. Ty vole. Dobrý, ne? Je mrtvej. Co je? Jsi děláš prdel, ne? Jsem mrtvej, vole. Kvůli, on než to natáhne tu brokovnici, vole, jak si z těch vytřít prděl, vole. To píči. Já jsem dostal lepáka po tý plec. Teďka budeme krutý. Ne, asi, pojď, jdeme. Let's go, let's go. Kde jsme, ne, vole, my jsme krutě. Tady. Krutě napodeme, tvrdě. Žádný strachy, žádný breky, heky. Sračky, všechno, nic. Tady letím jak vítr, brachu.
kurva. Žít než tvrdě, máme propleskneš tu palici tvrdě. No jdeme už, vole, ty tvoje keci, vole. Velký slova, malý kony. No, to teprve vidíš ty kony, brácho. No tady odseď byla střelba, vole, tak kde je ten koš, no? Já nevím. Ty vole, jsem se ho lek. Jsem říkal, tyve, ty ho nevidíš. To jsem chtěl říct, tyve. Přímo před tebou, ať tady jumpíš jak pán. Střel jsem ještě jednoho. No tak běž po něm. Asi přebiju open prostoru. Co? Žiješ, vole? Jsou nahoře, jo, jsou nahoře. Jsou nějaký full auta, ty vole. Jeden je mrtvej. Myslím, že to byl Skaf, ale... To nemohl být hráč. Že byl takhle blbej, jo. A ze zhora, jo. No nahoře na těch schodech stál jeden, ale od něj záblesky nešly, já nevím, odkud to šlo. Já jsem rychle uhnul pohledem pryč, protože jsem chtěl zdrhnout. Já jsem nechtěl skapat. Tam nikdo není. Tady je mrtvola. No to byl hráč, třetí level. Měl glocka, tak si ho vem. Ty vole. Počkej vole, já se o ní postarám. Dobrý je po něm. Ten armor taky. Kurva. Je mrtvej? Ne. Ty vole, co to je za zmrda? Mrtkoš. Jdem domů, vole. Jako měli bychom už. Ale já jsem skoro mrtvej. Já už jdu domů, vole, já už se bojím. Jo, počkej. Ty vole, kolik je tady těch, vole. Je po něm. Ty vole. Tady se to asi všechno narodilo. Vole. To už je mocný, ty vole, jak to, že jich je tady tolik, vole. No pecka, aspoň ten granát, vole. Jdem už domů. A už jsem plnej. Na poslední raid mi to stačilo, vole. No dobrý, aspoň jsme nalutili na další část, no. Pokud se vám to líbilo, určitě dejte like, komentujte to a pokud jste nedali odběr, určitě ho zvažte. A do dalšího dílu, zatím čus, borci.